Tak dobré ráno, vítám vás u nového vlogu. My jsme teďka dorazili, nebo teďka, včera jsme dorazili do Černé Hory. Jeli jsme poslední dva dny, prostě vyjeli jsme z noci na pondělí, ne, z noci na úterý ve dvě ráno jsme vyjeli. Dorazili jsme někdy odpoledne do Chorvatska, spali jsme jednu noc ve Splitu a včera jsme jeli dalších asi 8 hodin do Budvy. Takže to byla celá sranda, ale teďka konečně máme první celý den tady a půjdeme za chviličku na pláž. A je nádherně, včera teda úplně brutálně pršelo a ta cesta byla taková chvílema trošku nebezpečná, ale dorazili jsme a dneska je krásně, úplně modro. Máme takovýhle výhled z apartmánu. Škoda, že je tady ten barák, ten to trošku kazí ten výhled. A máme apartmán v takovém komplexu, takhle s bazénem. Teďka tam je asi trošku bordel, tak vám to nebudu ukazovat, ale to uvidíte v průběhu toho vlogu. A jsme tady teda ve čtyřech s Anetkou a s Teodorem a bude to taková ta klasická dovča a jsme poprvé v Černé Hoře a moc se na to těšíme, co tady zažijeme. Teďka budeme týden na tady tom místě, pak jedeme na dva dny do hor, myslím, a pak jedeme ještě do Chorvatska. Ale to už bude asi v nějakém dalším vlogu, podle mě budu natáčet teďka ten týden, co budeme tady a pak ten zbytek bude v nějakém dalším vlogu. Tak. Teďka jsme se namazali, nasnídali, všecko hotové a jdeme vyrazit na pláž. Bydlíme na takovém kopci a snad by to mělo být blízko jenom tady. No, tak vás teda vezmu sebou na tuhle dovču a snad si to užijete aspoň takhle s náma. Tak můj dnešní plážový outfit. Tady ten přehoz mám ze Zary. Kupovala jsem si ho teda už někdy v zimě nebo na jaře. Ale je takovej hezonkej, možná ho tam ještě budou mít. Plavky mám z Tezenisu, mám jiný teda vršek než spodek. A kabelku mám z Asosu a to se mrknu, jestli... kabelku mám z Asosu a to se mrknu, jestli ještě je online. Nadal bych vám na ní když tak link do popisku. A pantofle mám taky ze Zary. A jdem. A já mám tu křilotovku NBA. Hezky. Máme tady takhle zahrádku. Paní říkala, že si můžeme trhat úplně cokoliv chceme. Jsou tady úplně obří rajčata, ještě teda nezralí, ale už jsme si dali nektarinky, ty jsou tam někde vzadu. A tak, a je to super. Kde jsou? Nevím, Vilda hledá se na mě. To je prostě klasika, my jsme hotoví přesně včas a čekáme hodinu, než se pánové vypraví. Máme tady na tu cestu počený tohle krásný auto od Mercedesu. Takže jsme si to docela užili, hlavně kluci teda, říděj. Tady bordel, tady není, to je vaše pití. Díky. Sexy, vypadáš jak z lunetiku. Ještě to myslíš, že 7 let by to nezarostlo ani jako vodě. Ne, jdeme na nákup. Dobrý den. Koupit nějaký ovoce a zeleninu. Už jsem byl ve vlogu. Ať máme co jíst. Ty jo, nevím. Tady kundo. Dobrý den, všechny vás vítám srdečně.
Kdo má klíče? Jo. Tak dobré ráno. Dobrý den zase já. Já jdu. We are. Tak dobré ráno. Kdo mi tady pověděl plavky jako? To jsou tvoje plavky? To ti spadly asi, ne? Co chytli takhle, jo? Tak je nahoru. No, a je to. My dneska vyrážíme na výlet do Budvy. Je nějak, kolik je hodin? 10? 10. Teďka dopoledne si asi projdeme to historické město. To je jedno. A dáme si někde oběd a pak asi se tam lehneme někam na pláž. A tak. Kam jdeš, tata? Já prostě jdu s davem. Zdejme. Jsem nevěděla, že jde to vyhodit koš. Dobrý, že jsme tady úplně sami a ten výťah ani nesedl. Jo, jsme tady úplně sami. V celém rezortu. Nestojíš tam? Dobrý. Nestojíme. Prý minule. Nestojíš tam vlastně? Ne. A pak si z toho ještě něco vezmu. To sem kokosem. To sem si dám, hej. Teďka jdeme na pláž. Jak se to tady jmenuje? Kamenovo Beach. Kamenovo? Kamenovo Beach. Tak schválně. Schválně, jak je to tu bude? Bude tam moře nebo ne? Ty jo. Uvidíte. Uvidíme. V další epizodě. Máme challenge, Vilda hází šestku a Teo se snaží i pod vodou chytit do pusy. No, aby ty jsi se jenom potapil a chytil to. Jo. Počkej, jak já půjdu pod vodu dřív. Já tam jdu jakoby na tebe a ty prostě běž dolů a ono tu padne. Jo. To je nemožný, že to prostě mi tam vteče hned voda a on to je prostě tak inteligentní zábava tohleto. To musí jít, ne? Teď je tady po hlavě, no co? Okay. Tak se potop, ty říká to až pak hodin. Tak už máte metodu. A teď už to chytil? No ale protože mi to spadlo ze zhora, že jo? Protože jsem to chytil jako... A?
A když to prostě jdeš proti tomu, tak to jako podle mě nemůže nikdy jako k tomu dojet, aby to chytil. Takže on to furt, on to tím jde a on to jako... Tlačím to jakoby před sebou, jde furt dolů. Musím to, musím otevřít a dát. Tak musíš dolů a sežrat to ze... Sežrat to, co? Sežrat. Něco tam, nějak se vzduch, to... Sežrat. Mě tam něco překáželo. Sežrat to ze země. Může. No ze země to nejde, ne? Proč by to nešlo? No, asi by to nešlo, ale to nebude, to je jak zvíře nějaký. A tohle to je co? Já přece nejsem. Anetko? Anetko? Brýle, že bych to taky zkusil. Bože. Hodíš mi toho brýle? Hodíš mi toho brýle? Jo, tady jdu, pod tebe. Jo, sorry. Ti to také hodím? Takhle jo. Ty vypadáš jak kretán. Nějak u té pusy to jsou mu starý. A ty oči to není vrchy, ne? Není, no. Ach jo. Nemá. Dáme. Tam si to tam dal. To nemá. To fakt není jednoduchý. Chceš to hodit jako, jak jsem to chtěl já? Jo. Má? Máš? Ty se netrefil. Já to bych házel asi tady od superáči. Nemá. Ale se to nedám. Nedám. Hele, čekal. Jo, jo. Pojď! Jak jsi tam, vole, to hodně nahoru. Jo, vole! Hezky! Ach jo. Více mi to světa. Tak gratuluju. Gratuluju oběma za tento úctyhodný výkon. Máš dnešní. No nějakou vám vyrobím asi. Pomalu jsem ztrácel naději. A zkus to ještě ale tak musíš, před sebou. Musíš věřit prostě. Není to jednoduchý ta cesta. Ta životní cesta šampiona není jednoduchá. Ale když věříte, tak všechno dokážete. Tak to tak třeba i chytit švestku pod vodou do huby. Jsme docela vtipná partička. Takže máš všichni brýle? Černozlatý? Jo. No, že máme po párech stejný, ne? Bacha, pozor, bacha. Pozor. Tak dneska máme sobotu. Já jsem původně neplánovala vůbec nic natáčet, protože jsme chtěli být celý den u bazénu. Ale nějak se nám zatáhlo, takže jsme se rozmysleli, že pojedeme na výlet do Kotoru. Je to asi hodinka cesty a snad to stihneme nějak, než začne pršet, protože kolik máme pršet? Ve 4? 5? 8. 5. To posunu. Jo? Tak uvidíme. Ale je to úplně ideální počasí na výlet, tak toho musíme využít. Museum. Tak už jsme to všechno snědli a já jsem vám to zapomněla natočit. To je tragédie. Je to tragédie. Bylo to moc dobrý. Velmi se za to omlouvám, ale mě bylo to dobrý. Hodně. Ještě mi tady něco upadlo. Takže to bylo... Tak byl to výborný takhle. Oběd. Pro, no takhle to nevím. No, ke konci. It felt like ooh, la la la.
Sapphire moonlight. We dance for hours in the sand. Tequila sunrise. Her body fit right in my hands. La la la. It felt like ooh la la la. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. But every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you know I love it when you call me señorita. I wish it wasn't so damn hard to leave ya. But every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, I should be running. Oh, you keep me coming for ya. Locked in a hotel. There's just some things that never change. You said we're just friends, but friends don't know the way you taste. La la la. Cause you know it's been a long time coming. Don't you let me fall. Ooh, when your lips are on mine, hooked on your love. Babe, your kiss is deadly, don't stop. I love it when you call me señorita. I wish I could pretend I didn't need ya. But every touch is ooh la la la. It's true la la la. Oh, you've got me running. Oh, you know. To je druhý. Drink, koktejl, barman. Hezky. Tučňák, tulen. Tučňák. Tulen. Plaveš, velryba. Žralok. Ryba. Losos. Delfín. Chobotnice. Tu je žahavka, losos. Co? Co máš s tím lososem? Já nevím, struh. Je to velký, je to malý, já nevím, co je. Makrela, vole, uhoř. Jo! Hezky. Tak. Tři, česky, já jenom česky. Dva, jedna. G. Gustav. Gol. Jména, pohoď. Jména, ty tady není jména. Gitara. Taky. Včera 18. Gita. Dělej. Ty krásu. Nevím. Je milion slov. Neraď mu. Guma. Jo. Já si to Gajetán. Co? Gajetán. To je Gajetán. Konec. Konec. Granule. Dvojka, jo? A ne, nemůžeme ho zpomit. Buk. Branka. Brambora. Basket. Brána. To je Branka. Bot. Babička, babi, babka. Bůh, bufon. Babička, babi, babka. Veskydej. To je název. Boiler, broiler, bík. Bará. Písku. Dali to? Nedali? Můžeš. Vilde je fakt tlama. Je to tlama. To si děláš stranu, jo? Na kopci je hrouda a stojí tam bouda. Vidím eton. Taky tam je metan. To je ale výška. Spadla mi ta výška. Musíme to svařit. Polévku uvařit. Kdo hodnotí kvalitu těch rýmů? To bylo hodně slabý.
To samý, ale bez jednoho písmena, vole. Ale rým to byl. Slarit, lorit, metan, etan. Jdem svařit, budem vařit. Jo, jo. Vidím etan, je tam metan. Připravte se na show. Tak dneska jsme nedělali vůbec nic, jenom jsme se váleli u bazénu a četli si a opalovali se. Ale teďka jsme se oblíkli a vyrážíme na Véču. Jedem se podívat do takové hezké restaurace v horách a snad to trefíme, snad tam bude pro nás místo a vyrážíme. Mám na sobě tady ty šaty z HM-ka, ale kupovala jsem si je už někdy, no minimálně rok je mám. Ale mohli by tam podle mě mít nějaký podobný, oni mají v HM-ku tyhle ty věci docela často. Nic, oni už jdou, tak já běžím. Tak tohle bylo naprosto úžasný, jako neskutečné jídlo, neskutečný západ slunce a byli jsme tam v podstatě úplně sami, až teďka přišlo pár lidí. Prostě ty jo. Doporučujeme. To jsme vychytali, takže jestli někdy budete tady někde kolem Budvy nebo ještě tady jsou nějaký městečka kolem, ale ono je to všechno blízko, protože je to tady hrozně malý, tak sem určitě si zajeďte. Vám když tak napíšu do popisku, jak se tady jmenuje. Kde jsou? Ale tyjo, nádherný večer. Jo, a je tady i ubytování. No a teďka pomalu vyrážíme zpátky do našeho apartmánu. Podívej, hele. Kaž to. Dneska to nebe házelo takový barvy, co jsem asi nikde na světě neviděla. Úplně, kdyby to tam bylo s výrazněvačem oranžovo, růžovo, červený. Teďka už tam nic moc není, ale... Yeah, a takový zbyteček. Wow. Nádherný, fakt nádherný. Už je 11. Dneska vyrážíme na výlet do Svatý Štefan. Takový městečko hezký a pak někam na pláž. Ty bys stal vloger? Jsem vloger, bloger, influencer. Instamodel. Instamodel, fashionista. Jak většinou vypadají naše večery. My s Áňou snotě sama na balkóně. A pánové takhle. Život na hraně.
Takže takhle tady chodíme do bazénu. No a takhle tady máme pool party. Tam sedí. Ona prostě. Za ramena, ne? Za ramena. No vidí, jo. Tak dneska je náš poslední večer v Budvě. My s Anetkou klasicky čekáme na pány, než se vypraví. A jedem někam na Véču, pak budem balit, protože ráno jedem pryč, vůbec se nám odsaď nechce. Uteklo to hrozně rychle ten týden, tyjo. Byli jsme tady přesně týden, 7 dní, viď? 7 nocí. Jo, mm-hmm. Já to nepřijde, že tady prostě bydlíme. No, ale někdo nám zase zlátka. Dneska s Anetkou ladíme, máme stejný šaty. Mm-hmm. Už mám hlad hrozný. Já jsem se vyhla ty oříšky. Taky jsem měla. To je záchrana. Dáme tipy, kdy přijdou. Jo, kolik je to? Počkej. Teď je 18:10, podle mě přijdou tak 16. Už? Jim věřím. Tak jo. Nebudou chtít být za handlem. Já to nevolám. Kolik? Tak to jsme ještě podcenili. Vy jste jednou byli dřív a... Jednou? Jednou? Jednou rychle. Jednou? Jsme museli zvrát za pozornosti. Jdeme jenom zbalit a pak jdem spát a já bych tady ukončila tady ten vlog a zítra začnu natáčet další. Zítra jedeme do hor a pojedem na raftech a pak jedeme do Chorvatska a tak, ale nechám si to na ten další vlog, protože tady ten už podle mě stejně bude hrozně dlouhej. Takže doufám, že se vám líbil, že si takhle užíváte naše dobrodružství s náma a jinak určitě sledujte můj blog, kde máte spoustu fotek a Instagram a odebírejte můj kanál, ať vám neunikne žádný nový video a moc se na vás těším zase příště. Tak pa.